Lidičky, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem se chtěl pobavit o jednom tématu, nad kterým jsem přemýšlel. A chtěl bych, aby u tohohle videa jste mi napsali i dolů do komentářů váš názor, protože to video částečně dělám i protože mě zajímá váš názor tady na tohle téma a zajímá mě, co vy si o tom myslíte. Konkrétně nejlepší blaster, co Hasbro vyrobilo, což za mě osobně je to Strife, on to je famózní blaster. Samozřejmě v rámci tohoto videa se bavíme pouze o šipkových blástrech, jo, nebudem sem teď tahat Vortexy, nebudem sem tahat Nitro a nebudem sem tahat Rival, jo, protože to je jiná munice a když bych bral takový ten typický Nerf blaster, tak vždycky si představuju šipkový blástry, jo, na prostě klasický šipky. Takže v rámci tohohle videa a tady té hypotézy, co mám, berme v potaz pouze šipkové blástry. Takže Strife jako takovej, kromě té barvy, kterou má, se v podstatě nezměnil. Jo, tam nedošlo k žádné úpravě té kostry, nedošlo žádné zásadní úpravě těch vnitřností. Samozřejmě v průběhu těch let trošku se tam mění ty vnitřnosti, protože třeba získávají ty komponenty od jiných výrobců, ty motorky mají třeba od někoho jiného, takže sem tam se stane, že třeba některý blaster je hlučnější než jiný, některý blaster má rychlejší rozjezd motorku, protože to jsou prostě jiný typy motorků od jiného třeba výrobce, takže stane se, že prostě jsou tam nějaký drobný rozdíly, nicméně Strife jako takovej je od doby, co byl vydaný, stejný. A je zajímavý, že blaster, který tady máme na trhu nějakých 6-7 let minimálně, já se vlastně můžu podívat, že kdy byl vyrobený první Strife. Jo, tak mám pravdu, 7 let je to, no, 2013 to bylo vydaný, takže přesně před 7 lety. Tak na to, že tenhle blaster byl vydaný před 7 lety, tak my jsme v podstatě u něj neviděli žádnou změnu. Na to, že ten blaster je starý a stále po dobu 7 let si drží ten titul, jak kdyby toho krále šipkových blasterů, je to taková věc k zamyšlení. Jo, jedna stránka, nad kterou já se zamýšlím, jestli ten blaster je opravdu tak dobrý, že prostě všechno, co bylo vydané po Strifeu, je horší než Strife? A nebo jestli ty blastery, které prostě se vydávají, nejsou tak dobrý? Jo, jako v čem v podstatě je problém? Jo, jestli to v těch ostatních blasterech, co vychází, anebo v tom, že Strife je opravdu tak dobrý? Samozřejmě první, co si můžeme identifikovat, je ten blaster samotný, proč je právě Strife ten nejlepší blaster. Strife je blaster střední velikosti, není to nic malýho, ale není to ani velký. Jo, takže tohle je relativně kompaktní blaster. Obrovskou výhodou, že tenhle blaster je na zásobníky, jo, že to má klip systém, to znamená, že do tohohle blastru můžete dávat jakýkoliv zásobníky. Šestky, desítky, dvanáctky, patnáctky, osmnáctky, dvadvacítky, bubny, je to jedno. Jo, když vezmete blaster, který má zabudovaný bubínek nebo nějaký systém na braní šipek, tak tady tyhle ty blastery s klip systémem automaticky mají obrovskou výhodu. Jo, automaticky hned předběhnou ostatní blástery o neuvěřitelný kus v té použitelnosti, praktičnosti na bojišti, pokud jde o ty blástery s klip systémem. Jo, takže to je obrovská výhoda, že prostě vezmete jakýkoliv zásobník, dáte ho tam a prostě ten blaster s ním funguje. Jo, to je první věc, kterou samozřejmě odděláme dobrou polovinu blástru. Jo, protože zhruba polovina blástru, co vychází, nemají klip systém. Tím pádem minimálně polovina blástru už automaticky je horší než jakýkoliv klip systémový blástry. Další věc u toho Strifeu, i přesto jak je malinkatej, tak je neuvěřitelně modulární. Tohle to byl vlastně takový první opravdu plně modulární blaster, který kdy vyšel, kdy s tím blasterem si můžete dělat, co chcete. Můžete tam přidávat hlaveň, můžete tam přidávat pažbu a máte tam taktický lišty, můžete si tam přidávat nějaké příslušenství. Tady u tohle Strifeu je výhoda, že máte jednu na vrchu na nějakou optiku a jednu dole na nějaké příslušenství, třeba grip nebo nějaký světlo nebo něco takového. Takže v podstatě už od doby, co vyšel Strife, tak my jsme kdyby začali chtít modularitu a že takový ty lepší blástery by měly být modulární, ať si člověk může upravit a přizpůsobit svýmu hernímu stylu. Jo, většinou asi znáte, jak já prostě valím svoje blástery, takhle bez problému Strife můžete používat, nicméně já u některých blástrů preferuji, když mám pažbu, když si to můžu zapřít. Taky mám rád, když vepředu je něco, ať to prostě dobře vypadá, já tam většinou dávám tady tohle nějaký kompenzátor nebo něco takového, protože tohle je strašně malinkatý, nepatrně to jenom prodlouží hlaveň a současně vám to neubírá dostřel, takže já preferu nějaký takovýhle kratší věci. A jak jsem zmiňoval nějakou tu optiku, já preferu kolimátory nebo nějaký jednoduchý zaměřovače a dopředu třeba nějaký grip, tady tohle je zrovna konkrétně ten potato grip z toho stealth opaku, to je vlastně celý tady tohle, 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 tohle,
že já třeba tady tohle to hodně preferuju. A tohle to je prostě famózní blaster, jo, za mě osobně tohle to je prostě blaster, s kterým nemám absolutně co řešit, jo, dám tam dobrý baterky, nějaký buď plně dobitý, nový baterky, nebo třeba IMRka, prokopnu to třeba dvě IMR, dvě slepý, takže je to takový SMG lomeno útočná puška. Dá se to přeměnit třeba na sniper, dá se to přeměnit na nějaký scout, dá se z toho udělat v podstatě i těšák. Když si tady tohle to porovnáme, co vlastně Strife dokáže versus ty ostatní blástery, co dokážou. Když si vezmeme tady tyhle ty vlastnosti toho blástru, takže konektor na pažbu, na hlaveň, minimálně jednu taktickou lištu na vrchu a jednu taktickou lištu dole, a aby to byl clip systém. Tak odděláme tak dobrých 90% blástru. A z těch 10% blástru, co nám zbydou, tak to bývají historicky takový ty nejvíc dobrý blástry. Takže máme tam samozřejmě ECS 10, máme tam samozřejmě regulátor, jo, máme tam nějaký takový ty ostatní blástry, jako je Rapid Strike, jo, pak jo, byl tam myslím ten Stimpit, vždycky zapomenu, jak se jmenuje, ale ten celkem starý a ten zase postradá výkon, takže ten samozřejmě odpadá kvůli tomu výkonu. A je těch blástů celkem málo, jo, není jich moc. Pak další věc, že musíme brát v potaz, že tohle je elektrika. A když bychom to porovnávali s manuálama, třeba krásný příklad je Retaliator, který je velmi podobný jak tady ten blaster, tak tam zase přicházíme o kadenci. Jo, to znamená, že většinou, pokud nám jde fakt o výkon, přesnost a dostřel, vezmeme v potaz tu kompatibilitu toho blástru a zůstává nám Rapid Strike, ECS 10 a regulátor, což je celkem dost málo blástrů. Samozřejmě jsou jiný elektriky, jsou jiný zásobníkový blástry a podobně, ale když bych bral to, že chci, aby ten blástr byl modulární, jo, dejme tomu ze všech stran, což vlastně Rapid Strike není, protože ten má zabudovanou pažbu, takže vlastně ani Rapid Strike by se tam teoreticky neměl počítat, takže jo, zbývá nám v podstatě jenom ECS 10 a regulátor. Jo, to jsou dva blástry, které jsou elektrický a které mají jak kdyby tady tu plnou kompatibilitu. To je dost málo blástrů. Jo, v podstatě dva blástry, které tady s tímhle nějakým způsobem soupeří, co dokážou udělat to stejný co Strife. A u obou dvou blástrů je obrovský problém jejich cena. Jo, protože i ECS 10 i regulátor jsou v podstatě trojnásobně, minimálně trojnásobně drahý než Strife. Takže ta cena tam hraje zase obrovskou roli. Vzhledem k tomu, že regulátor i ECS 10 musíte koupit s příslušenstvím za minimálně trojnásobnou cenou, tak je to naprosto, naprosto nesrovnatelný. Jo, kdy porovnáváme blaster, který stojí kolem 600 korun s blastery, který stojí v podstatě 2000. Jo, je to úplně, ale úplně jiná kategorie. Navíc ne každý u těch blasterů to příslušenství, co k tomu blasteru dostane, ho využije. To je obrovská výhoda toho Strifeu, že k němu dostanete fakt jenom zásobník a 6 čipek a všechno ostatní si sežeňte sami. Ono se to nezdá, ale tohle je strašně osvobozující, protože vy nemusíte utrácet zbytečný peníze za příslušenství, které ve finále nemusíte vůbec využít. Vy ty peníze potom vezmete a můžete investovat do něčeho jiného. A moje taková otázka je, je Hasbro vůbec schopno tady tenhle blaster přebít v budoucnu? Jo, vzít něco takovéhohle prostě? Ať už vydat takovejhle blaster, takovejhle nějaký set, a nebo udělat novější verzi Strifeu. Ale tím nemyslím, že ho přebarví, tím myslím, že ho udělají třeba od základu jiný. Jo, že prostě tu kostru udělají jinačí. On je totiž téměř perfektní, takže on tam není zas až tak moc co řešit. Ale udělat je třeba víc kompatibilní s jiným příslušenstvím. Udělat třeba taktický lišty z boku. Jo, proč třeba ten blaster, tak jako třeba to je Recon MK2, proč i tenhle blaster nemá ze strany taktickou lištu? Jo, pojďme dát na tady tenhle blaster taktickou lištu. Jednu z jedné strany, druhou z druhé strany, tak aby zleva i zprava byla taktická lišta. Jo, pojďme ho trošičku posunout, udělat trošku jinou ergonometrii. Jo, udělat ho jak kdyby takový trošičku víc kompatibilní. Jo, zlepšit třeba ty otevírací dveře, protože to je třeba jedna věc, která by se mohla zlepšit u Strifeu, jsou tady tyhle ty dveře. Jo, pojďme udělat tady tohle okýnko větší, ať se tam člověk líp dostane, ať je tam víc prostoru. Jo, to jsou takové věci, které samozřejmě dají se vylepšit. Jo, kdyby třeba bylo posouvací, ne zvedací, ale posouvací, jo, tak aby vám odkrylo víc prostoru a bylo třeba zabudovaný do té kostry. Takový drobnosti. Jo, pojďme jak kdyby tu kostru udělat třeba víc takovou univerzální, jo, míň křivek, víc univerzální, ať víc příslušenství k tomu sedí. To si myslím, že by byl dobrý způsob. Kdyby to Hasbro udělalo, bylo by to famózní a měli bychom tady novýho krále. Ale já se obávám, že v podstatě cokoliv oni teďka vydají, tak vždycky budem porovnávat se Strifem a nikdy s tím nebudem tak spokojení, jako jsme byli se Strifem. Protože vždycky, když tam dají nějaký příslušenství navíc, tak většinou to bývá takový jako, že
nebo ne vždycky, vždycky nemůžu říct, a většinou to bývá příslušenství, které si člověk řekne, OK, dobrý, proč ne, ale třeba zrovna jednu z těch tří věcí nepotřebuju, nebo dvě z těch tří věcí nepotřebuju, nebo přál bych si tady jednu jinou věc, která tady není, jo, proč tady není další lepší tlumič, třeba spektrácký tlumič, jo, proč jsme ho neviděli doteď u žádného pořádného blástru, jo, pojďme ten tlumič dát k tomu blástru, jo, proč tam jsme neviděli žádnou pořádnou pažbu, proč nám tam dávají vždycky takovýhle krátký titěrný pažby pro trpaslíky, jo, prostě proč nám nedají pořádnou pažbu. Kdyby to příslušenství bylo fakt jako top, jako fakt top, to nejlepší, co Hasbro kdy vyrobilo, a spojili by to tady s tímhle strifem a udělali by to jako balíček, pak ano. Ale mám takový pocit, že všechny ostatní blástry se snaží jak kdyby být strife, až na to, že se snaží něčím odlišit a to něco jim právě od toho ubírá. Jo, ne, že by mi to paradoxně pomohlo, ale ubírá jim to. Jediná výjimka, co bylo, byl regulátor, kdy ten blaster byl opravdu velmi výjimečný, právě díky té funkci, že se dá regulovat střelba. Ale opět tam zas byl problém to, že zásobníková šachta byla moc vzadu posunutá v blástru, jo, ta ergonometrie taky nemusela vyhovovat každému. Když se tam přidá tlumič, už to musí být spektrácký tlumič. Jakýkoliv jiný tomu blástru uškodí, pokud jde o výkon. Jo, takže ta hlaveň už byla moc dlouhá, když přidáte tlumič, bude ještě delší a bude to střílet nejhůř. Takže prostě to jsou takové věci, kdy jedna věc tomu pomůže, ale další dvě tomu uškodí. Jo, takže každý bláster, co se snažil být strife, tak v tom neuspěl. Já jsem zvědavý, napište mi dolů do komentářů, co vy si o tom myslíte, co pro vás by bylo kdyby lepší, nebo jestli si myslíte, že úplně jiný blaster je lepší. Dobře, věřím, že ti, co nemají rádi elektriky, tak ano, pro nich třeba Retaliator je ta nejlepší forma, což je v podstatě manuální strife. Ale věřím, že jsou hráči, kteří třeba preferují jiný blastery. Za mě osobně strife je nejlepší šipkový blaster, co Hasbro kdy vyrobilo. A nedokážu si nějakým způsobem moc představit, jak Hasbro tohle z toho překoná. Jo, přestože 7 let ten stejný blaster je furt na stejné pozici, což samozřejmě svědčí o tom, že ten blaster je opravdu tak dobrý. Na druhou stranu to svědčí i o tom, že Hasbro nějakým způsobem tak trošku zaspalo a snaží se jak kdyby vyrobit něco novýho, něco jiného, ale vždycky, když něco takového udělají, tak neuspějou a neudělají tak dobrý blaster, jako byl Strife. Oni dělají dobrý blastery, jo, a spousta jiných šipkových blastrů i elektrických s clip systémem, právě jako ECS10 regulátor, tak byly to výborný blástry, ale tím, že stojí trojnásobek, tak samozřejmě ho nebudu tak doporučovat jako Strife. Jo, protože prostě Strife je pro mě jasný vítěz, jo, v tom poměru cena versus výkon. Co si o tom myslíte, jo, mě by to fakt zajímalo, jestli jsem jediný, kdo tady tohle to si myslí, nebo jestli s tím souhlasíte, jestli si myslíte, že Hasbro fakt nás překvapí a přinese něco nového, nebo ne, nebo prostě tohle to člověk nemůže přebít, ať už je to z toho důvodu, že tenhle blaster je tak dobrý, anebo z toho důvodu, že Hasbro prostě není schopný už udělat takhle dobrý blaster. Těch možností samozřejmě může být víc, kde je zakopaný pes. A možná se to nikdy nedozvíme, možná jo, já jsem sám zvědavý, co nám Hasbro představí, jestli přinesu něco takového. Ale jak říkám, jako 7 let na to čekám, že bude něco lepšího než Strife a zatím jsem se nedočkal. Jinak lidičky, ještě informace na závěr, příští týden už bude recenze na nový blaster, měl bych dostat Strife, paradoxně, Strife z Fortnite série, protože on samozřejmě vyšel, SMGčko Strifeový, a týden na to bude další recenze na, v podstatě to je něco jak Desert Eagle, na mega šipky, taky super blaster, mega se na to těším, takže teďka tenhle příští týden co bude a následující týden budou dva nový blastery, dvě nový recenze, takže pokud se na to těšíte, tak určitě nalaďte příští týden v pátek a ten týden na to taky v pátek. Takže tak, to by byly nějaké moje myšlenky tady na tohle téma, o tomhle blástru. Jak říkám, chtěl bych znát i váš názor a chtěl bych vidět, co si vy o tom myslíte, takže mi dolů pod video napište, prosím. A jinak uvidíme se zase příště u dalšího videa, do té doby se mějte fajn a ahoj.